Takže ahoj lidi, já jsem Alex a vítám vás u dalšího videa a dneska to je na mobilu, jak hacknout nějakou hru. Já jsem se tady, já jsem tam, já tam řekl, aby to šlo, takže tak. A potřebujete k tomu jediný Lucky Patcher, tak už si to rovnou. Lucky Patcher, dáte fidget, teda prostě nějakou tu hru, na ní kliknete, já mám fidget spinner, jsou musí tam být aspoň ty penízky. Tak, dáte. Otevřít nabídku záplat. Já vám dám jinak, musím dát do popisku, kde ten fidget spinner, jestli mi to, teda ten Lucky Patcher, jestli mi to půjde. Dá do popisku videa na stavnutí. Takže jdu. To. Co to? Jo, počkat. Tak. Dáte to, otevřít nabídku záplat, dáte vytvořit modifikované APK, dáte Zimbabwe 4 a dáte to třetí. To APK Rebuild for in APP and Level Emulation. Toto. A dáte obnovit aplikaci. Neznám, jak to zkuste to prostě znovu. No nic. To si nepůjde. Jo, dobrý. Update. A bude se vám zavrzet. Prosím, čekejte. Tak já jdu Aleci. Promiňte. Počkej, do krámu. Tak, já to zatím střím. Ahoj. A nesmíte vůbec na to klikat. Ahoj, dobrý. Takže já to zatím střím. Zatím ahoj. Klikat se myslel ne na obrazovku. To byl jen tak úvod. Zatím ahoj. Tak, až se to načte, tak budete mít toto. Ano. Výsledky záplaty. A jestli se mi to podaří, takže dáte jít na soubor, tak. Dáte jít na soubor a otevře se vám toto. To nejsi na soubor, nejde. Kliknete na toto. Na ten fidget spinner. Na, prostě na ty papíry. Na to kliknete. A dáte odinstalovat a nainstalovat. Hlavně to nesmíte mít nic jako, že tam budete mít už něco, třeba už budete mít 4-5 spinnerů a nechcete to instalovat. Takže jako nesmíte to takhle mít. Pak znovu, pak dáte nainstalovat, odinstalovat ne, a nainstalovat tam budete mít. To dáte, odinstaluje se vám to, nainstaluje, už se snaží teda dát na kipače do popisku videa, jestli to bude, tak načte se vám teda, já tady mluvím nesmysl, nainstaluje se vám to, no, halo, tak dáte otevřít, až se vám to nainstaluje, šup, šup, to natáčím, jo. Tak, jo, já se to stěším, no. Tak, tady budete mít možná díry, volně se potřebujete, ale tak, sorry. Tak, pak dáte free spin, ano, a teď kliknete, jak máte tohle, jak máte tohle, když to točí, tak nad tím spinem máte level, a nad tím level máte peníze a plusko. Dáte plus na ty peníze. Kliknete na toto, jestli chcete vůbec teď peníze, chcete, nic nebudete dávat, dáte jenom ano a kliknete na ty peníze. Vidíte? Money. A teď si můžu koupit. Tam upgradenu. Vidíte, mám tady všechny. Já si nějaký koupím, takže ještě nějaký tady ty penízky. A nefunguje to, myslím, že ani na všechny hry. Si koupím ten poslední. A už nemám. Tak nevadí. Už nemám, to je škoda. Ne, já nemám zase. Teda ne, to musím mít. Tak. Super. A v pohodě nic se vám nestane, ne to. Nic se nekoupíte, protože jinak tolik peněz nemusíte ani mít. A můžete pak musí točit, no. Vidíte, to je dobrý.
Jako, pak proto je, že já se s vámi rozloučím a já jsem si všiml, že to mám někde tady. Čus. Že, ježiši mladý, že se s vámi loučím a zatím ahoj, nevidíte kameru, ahoj. Šmarja, ahoj.